nejrůznější místa, což je pod Brýlemi, do kterých naráží ten studený vzduch. První kolo postartuje takový strmější úvod, ale pak je většina té trati spíše členy. Kolikrát není vidět do další brány, potřeba správně časovat obou obří slalom, zatím se nezdá, že by tam bylo něco vysloveně záludného v té. A její čas 56.70. Petra přiznala před startem, teď kroutí hlavou, že nemá.